kulatě 20 let od svého vzniku. Oslovanský komorní orchestr vznikl v roce 1999 a založil ho tehdejší pan ředitel základní umělecké školy, pan Karel Zhoř. A je mi velkou ctí, že ho dnes můžu přivítat, jenom ho nemůžu najít. Thank you.
připravil skladby různých žánrů a opět patří klasice. My ještě zůstaneme v 18. století a lehce zpomalíme. Ke spolupráci si orchestr přizval Martu Dohnalovou, která u sebe zahraje a uslyšíte hymnu Galop. Thank you.
Hanzmita Rybníčková je naší první solistkou. Zahajívám skladbu Lamp do podobu smíšceného partnera. Thank you.
Jeska. Jeska hudba je odlišná a vytváří takovou energetickou a současně i uklidňující atmosféru. Pustíte sami. Thank you.
Některé prvky lidské hudby se promítly i do hudby, která zazněla ve známých filmech Hobbit nebo Pán prstenů. Část děj se odehrává právě v kouzelné přírodě Irska. Thank you.
představí další speciální kvartetce, která zahraje titulární Beatles. Smyšlené kvarteto, které se připravuje, vám zahraje píseň Yesterday, upravě pro dvoje housle, violu a violončelo. Thank you.
Tentokrát smyčcové duo Hofstra a Violončelo vás na chvíli zavede do filmu Schindlerův seznam. Thank you.
nyní vás zavedeme do světa muzikálu. Zazní dvě písně. První píseň bude Plácek z muzikálu My Fair Lady a druhá píseň bude Memory z muzikálu Kočky. A přizvu k sobě naši další solistku Hanu Švardovou.
poslední soudisku, kterou jsme si opravdu demokraticky vybrali, říkám, koho jsme se chtěli pozvat. A všichni jsme se shodli, že bychom fakt chtěli hrát se saxofonem. Takže nyní přijde solo na saxofon a bude to Luis Armstrong, jeho krásná píseň. A Jana Dubčíková. Thank you.
prostě pravda, že se otočím na orchestr a řekl mi, že mě fakt opravdu moc děkuji za to, že protože já docela občas na něj křičím. Že to se mnou vydrží a teďka přišla za celý orchestr, že jsem ve ženecu, tak to s ním ještě vydržím a já jsem přesně chtěla žádat o to tež, prosím, vydržte to se mnou ještě a prostě doufám, že ano. Moc děkuji vám, protože jste přišli. Děkuji za váš vlastní pokles. My to musíme tak všechno pořádně rozebrat. Jsem si to užívali, to bylo tak, že by to mít výkon, zážitek, všechno dohromady opravdu ještě jednou moc díky, já prostě nemám slovo. Ještě jednou děkuji moc našim solistkám, opravdu tak. A vám popřeji příjemný